co to přinese návštěvníkům? Proč by ty návštěvníci se měli přijít? Co jim to přinese? No tak to je spíš dotaz na ně, ale co jsem se s nima zatím bavil, tak většina je opravdu nadšená, protože dostávají víc, než čekali a přinese jim to jenom to, co přetaví doma v praxi. Jinak je to jenom poslech, ale inspirativní poslech. A burzovní makléř, který má ty peníze, což je zase jiná hodnota, řekne OK, za 30 korun kupuju dneska všechno, co tady máte. A jenom tím, že jsme dělali ty služby kvalitně a dělali jsme je líp než konkurence a poskytovali jsme těm klientům mnohem lepší servis, tak jsme se během 2 let jsme se stali nejlepší realitkou v Příbrami. To internet se mění prostě ze dne na den, algoritmy vyhledávačů se mění z hodiny na hodinu a vy se tomu prostě musíte přizpůsobovat. Tak kdykoliv ho někam přijde, to je z něj cítit a ti lidé se pak ve finále rádi s ním vidí, protože je baví ta přítomnost člověka, který ho baví dělat to, co dělá. Já osobně myslím, vy musíte, když začínáte podnikat, taky jak na celý život přemyslit, kde je moje osobní hranice. Ti lidé tam tráví hodně času, ne proto, aby splnili ten úkol, ale aby ho splnili na 120%. Co je v plánu dál? Jsou tady nějaké další akce, nějaké konference, nějaké události, na které by se mohli návštěvníci těšit? Jasně, na začátku května připravíme další konferenci, která bude větší, bude opět na téma podnikání, ale zároveň tam bude marketing, leadership a budou to třeba 2 sály nebo 3 prostě.